motherfucker. OK, dámy a pánové, já vítám u prvního dílu Euro Truck Simulator 2. Doufám, že se vám tato hra bude líbit, protože mi se strašně moc líbí a strašně moc jsem ji chtěl natočit a chtěl jsem si ji zahrát. Takže doufám, že se vám bude líbit a pokud jo, dejte like, dejte subscribe na YouTube a budu za to velice rád. Takže, v první řadě začneme na novém profilu, protože proč ne, musíme si založit funglovku. Tady budeme se jmenovat, dáme se jmenovat jenom Lrosp, jo? Obrázek, jaký si dáme obrázek. Tady toho, to ten vypadá hustě. Takový jakože, oh, jsem mafiánek jako, oh yeah. Ok. What? Tady ten, tak toho si dám, ten je úplně jak já. Takže tady ten truck se mi líbí, protože to je Volvo, prostě to musí být a já si vždycky dám ohýnek. Název firmy? Název firmy? Rospy Crew, OK, jo, Rospy Crew. Takže použij Steam Cloud, jasně, vytvoříme. Jo, jdeme na to. Proč se tak pobustilo? Budeme řídit klávesnicí sekvenční, jasně, chápu, sekvenčíma. Teď je možná neslyšíte, já s to budu třeba potišejš. Jo, nevím, proč to dělají. Výuku nepotřebujeme a jdeme na to. Takže dáme si muziku na upravenou hodnotu, protože tady to se nedá hlasit z hudby, stačí jenom takhle do pozadí, hlasit z efektu bude tak akorát. Si myslím, necháme to ještě takhle. Rovnou si vypneme omezovač, protože já při tady té hře nemám rád omezování. Prostě to je jako... Cože? Jako proč? Prostě budu omezovat. Omezovač rychlosti vypnem. Tady to zbytek nechám tak, jak je. A ovládání si musím dát, protože potřebuji větší citlivost řízení. Já jsem tady strašný řidič a potřebuji, aby to pořádně zatáčelo. A pořádně, když to stočím, tak chci vidět ten drift. Takže já pojedu tady odsaď a pojedu do Prahy. Tak pojedu na start ten krásnej. O, ta ochcávka tam. Takže kudy ven? O, mohl bych taky někdy zařadit. Nabůra? Vypadá to, že ne. A ven se odjíždí teda tudy? Kudy? Jo, ono se odjíždí tady tudy, aha. Tak, ještě jedna točka. Koko to bude jen tak. Jako jiný kalkulejty tady. Bude nakopeme tam ty kola, ty krásná mapa v tom úplně svítí, když na to tak koukám. Pěkně, takovej trhavý asfalt tady. Ale teď to řídí úplně krásně, teď to mám nastavený úplně nádherně. Možná to bude trošku driftovat. Možná bych neměl tady jezdit 70, ale to se bohužel nedá změnit. Prostě buď to točíš, nebo to netočíš. Teď jsem to zkalkulatoval jak nikdo. To bude možná trošku špinavý, ale to nevadí. Čagos! Přijde zase příště, čus. Tak, jedeme na normální cestu. Já vím, tahám to docela, jo, ještě je to studený, tahám to docela jako, ale není to mé auto, chápete to. Takže jedeme bomby. Zkusíme tam dojet co nejrychlejším čase, jelikož já, když řídím, tak nejezdím. To je to trošku klouže, trošku víc. Ale v pohodě, zvládl jsem to, takže pohodička. Asi bych tady neměl jet úplně 90 jako. Pojď, podkopni to. Kopej tam ty kvalty, jeden za druhým. Mě zajímalo, jaká je průměrná spotřeba. 120 litrů? OK. Teď jsem trošku koukal mimo, než jsem měl. A vidíte, jak to dopadlo? Málem jsem chcípnul. Už jedu driftem. Teď jsem cítil ten drift, jak tam úplně driftovalo. Pojď, toč to. Hezky.
To se mi líbí takhle, jak to teď točí ten volant, tak je to taky prudký. OK, tak tohle to se úplně jakože... Prosím, otáhněte mě, souhlasím s tím, jako co mám dělat? Co mám dělat v tuhle tu chvíli, co jsem jako úplně... To jsem jako trošku nevypočítal jako. Kam mám jet? Už jenom kousek, je to dobrý. Světla furt rozsvícený, OK. Byl jsem projít se taháčů, výborný. Já vůbec nechápu, jak ty se tak rychle zvedlo na dvě kola. To jsem jako nečekal. Možná mám až moc drsný řízení jako. Bude, furt se mi to nějak zvedá, furt se to nějak klopí na ty dvě. Slyšíte ty pružiny? Ty jsou nějaký nevycválaný. Brzdi. Podkopni to tam. OK, musíme trošku couvnout. OK, enter. Chci to přeskočit, nechci tam parkovat. Ať si zaparkou sami. Trošku jsem sice spadnul s tím, jo, nebudu vám kecat. Trošku jsem spadnul, ale to nevadí. To vůbec ničemu nevadí, protože teďko pojedeme dál. Je dobrý, že takhle jsem přidal ty fotky od toho World of Trucks. Máme nové sídlo, je to obyčejná garáž, jasně to chápem, nedostatek peněz, jasný. Takže musíme prostě jezdit nabídky, jo? OK, dáme si asi rychlou nabídku. OK, dámy a pánové, já si dám u prvního dílu Euro Truck Simulator 2. Doufám, že se vám tenhle hra bude líbit, protože mi se strašně moc líbí a strašně moc jsem ji chtěl natočit a chtěl jsem si ji zahrát. Takže doufám, že se vám bude líbit a pokud jo, dejte like, dejte subscribe na YouTube a budu za to velice rád. Takže v první řadě začneme na novém profilu, protože proč ne, musíme si založit funglovku, tady budeme se jmenovat, dáme se jmenovat jenom LROSP, jo? Obrázek, jaký si dáme obrázek? Dej toho, to ten vypadá hustě. Takový jakože, jsem mafiánek jako, What? Tady ten, tak toho si dám, ten je úplně jak já. Takže tady ten truck se mi líbí, protože to je Volvo, prostě to musí být a já si vždycky dám ohýnek. Název firmy? Rozpikrů, OK, jo, Rozpikrů. Takže použij Steam Cloud, jasně, vytvoříme. Jo, jdeme na to. Proč se tak popustilo? Budeme řídit klávesnicí sekvenční, jasně, kápu, sekvenčíma. Teď je možná neslyšíte, já se to budu třeba potišej. Jo, nevím proč to dělaj. Výuku nepotřebujeme. A jdeme na to. Takže dáme si muziku na upravenou hodnotu, protože tady to se nedá hlasit z hudby, stačí jenom takhle do pozadí, hlasit z efektu, bude tak akorát, si myslím, necháme to ještě takhle. Rovnou si vypneme omezovač, protože já při tady té hře nemám rád omezování, prostě to je jako, proč? Prostě budu omezovat, omezovač rychlosti vypnem. Tady to zbytek nechám tak, jak je, a ovládání si musím dát, protože potřebuji větší citlivost řízení. Já jsem tady strašný řidič a potřebuji, aby to pořádně zatáčelo a pořádně, když to stočím, tak chci vidět ten drift. Takže já pojedu tady odsaď a pojedu do Prahy. Tak pojď na start ten krásnej, ta ochcávka tam. Takže kudy ven? Mohl bych taky někdy zařadit. Nabůram. Vypadá to, že ne. A ono se odjíždí teda tudy. Kudy? Jo, ono se odjíždí tady tudy, aha. Tak, ještě jedna točka.
Koko, to bude jen tak tak. Jako jiný calculated tady. Bude, nakopeme tam ty kola, ty krásná mapa v tom úplně svítí, když na to tak koukám. Pěkně no, pěkně, takovej trhavý asfalt tady. Ale teď to řídí úplně krásně, teď to mám nastavený úplně nádherně. Možná to bude trošku driftovat, možná bych neměl tady jezdit 70, ale to se bohužel nedá změnit. Prostě buď to točíš, nebo to netočíš. Oh, teď jsem to zkalkulatoval jak nikdo. Bude možná trošku špinavý, ale to nevadí, to nevadí. Čagos, přijde zase příště, čus. Čus, čus, čus. Tak, jedeme na normální cestu. Já vím, tahám to docela, jo. Ještě je to studený, tahám to docela jako, ale není to mé auto, chápete to. Takže jedeme bomby. Zkusíme tam dojet co nejrychlejším čase, jelikož já, když řídím, tak nejezdím. Tady je to trošku klouže, trošku víc. Ale v pohodě, zvládcem. Zvládl jsem to, takže pohodička. Asi bych tady neměl jet úplně 90, jako. Pojď, podkopni to. Kopej tam ty kvalty, jeden za druhým. Mě zajímá, jaká je průměrná spotřeba, 120 litrů. OK, OK. Teď jsem trošku koukal mimo, než jsem měl. A vidíte, jak to dopadlo? Málem jsem chcípnul. Už jdu driftem. Teď jsem cítil ten drift, jak tam úplně driftovalo. Pojď, toč to. Hezky, hezky. To se mi líbí takhle, jak to teď točí ten volant, tak je to takový prudký. OK, tak tohle se úplně jakože... Prosím, otáhněte mě, souhlasím s tím, jako co mám dělat? Co mám dělat v tuhle chvíli, co jsem jako úplně... To jsem jako trošku nevypočítal, jako. Kam mám jet? Už jenom kousek, je to dobrý. Světla furt rozsvícený, OK. Byl jsem projít se taháčů, výborný. Já vůbec nechápu, jak ty se tak rychle zvedlo na dvě kola. To jsem jako nečekal. Možná mám až moc drsný řízení, jako. Kde furt se mi to nějak zvedá, furt se to nějak klopí na ty dvě. Slyšíte ty pružiny? Ty jsou nějaký nevycválaný. Brzdí. Podkopni to tam. OK, musíme trošku couvnout. OK, enter. Chci to přeskočit, nechci tam parkovat. Ať si zaparkou sami. Trošku jsem sice spadnul s tím, jo, nebudu vám kecat. Trošku jsem spadnul, ale to nevadí. To vůbec ničemu nevadí, protože teď pojedeme dál. Je dobrý, že takhle jsem přidal ty fotky od toho World of Trucks. Máme nové sídlo, je to obyčejná garáž, jasně to chápem, nedostatek peněz, jasný. Takže musíme prostě jezdit nabídky, jo? OK, dáme si asi rychlou nabídku.